Dobré odpoledne, tady je můj lístek. V pořádku, pojďte dál, užijte si film. Ani hnout. Neznáš pravidla kina? Sala nejsou povolené zvířata. To ani náhodou. Ale prosím vás, to je můj křeček. Tak jak se ten film vidět? Dobrá, tak jo, udělám výjimku. Jednou se to i bez toho obejde. Hurá, miláčci za mnou! Jocí ještě miláčci! Proč se všechno tak klepe? Co? To jsem ale hlupák. Neměl jsem jí to dovolovat. Tak a dost. Od dneška rozhodně žádná zvířata. I ta nejroztemilejší zůstanou mimo sál. Tak a je to, jinak se opováží. Zlatíčko, za chvíli se budeme dívat na film. Dobrý den, už to začalo? OK. Ne, jste tu včas, běžte dál. Stát, vrať se zpátky. Viděla jsi tu ceduli před chodem? Žádná zvířata v sále. To není fér. Moje zlatíčko chce taky vidět film. No to nevadí, já mám plán. Dobrý den. Mohla bys se jim pustit na ten film? No to ne. Začnu tím, že zkontroluji tvůj až moc vysoký cylindr. Neschoval jsi tam náhodou někdo? A to jste zase vy? Naschledanou. Ahoj. Mohl bys se jim pustit do kina s tím dítětem? Je trochu chlupatý a vypadá jako kočka. Vypadni. Podívejte, jak je roztomilá. Jak se nás mohl odmítnout? Velmi jednoduše. Vypadni. Zlato, je mi líto. Ale se na ten film nedostaneme. O, taška, jasně. Jak to, že mi to hnedka nenapadlo? Nastal čas vyrábění. Ve škole mi říkali, jsem strašně moc šikovná. A teďka vám předvedu své dovednosti. Tadám, teď mě pustí na ten film. Ahoj znovu, tentokrát jsem přišla bez své lásky. Jsi si jistá? Máš dostal novou tašku. Dobrá, fajn, běž dál. Konečně. No, moje zručnost si pomohla. Dej si malička. Slepá? Co vůbec dělá v kině? To je absurdní. A tohle je co? Oj, a vy jste z ochranky? Pusť mi do toho sálu, hned. Chci vidět nebo spíš poslouchat ten film. Protože teď mi přestačovat na obličej. A... Můžeš projít? Ne. Ne. Zvíře to do kina nesmějí. Co jsi říkal? Neslyšela jsem. No, asi mi popsal příjemný divácký zážitek. Ten nápad s výdlemi byl geniální. Teď si můžeme s Rexem kudy užít film. Že jo, Rexy? No, jsi můj miláček. Co je to za lidi? Pro koho jsou vlastně ta pravidla? Dám si svačinu. To je krásný hot dog. Rexy, co je? Stůj, kam běžíš? Pojď sem. Co je to za zvuk? A ne, pomoc! Útočí! Rexy, pojď sem, hned! Mohl by nás vyhodit. Honem, pojď. A já vás vyhodím hnedka. O, promiňte. No, to není fér. Rex se chtěl mnou obědvat. A ty brýle jsou fakt super. Budu mě chodit sám. Ahoj, mučáčo. Pusť mi ten nový film. A co to máš na hlavě, prosím tě? Víš vůbec, že do sálu si zvířete nesmíš? Vypadni odsud. Ta ochranka si myslí, že se nedostanu do kina? To ani náhodou. Gary, do sála se budeš muset dostat neobvyklým způsobem. Ale neboj se. Pak se budeme moc skvěle užít film. Tak, to je ono. Musíme to stihnout, než ten strážník zváže tkaníčky. Jdeme na to!
to je nechutný. Co to mělo znamenat? No, tak jste se seznámili. To je můj kamarád Gary. Promiňte, ale přijďme později na film. Zvládli jsme to, jupí. Ahoj, tady je můj lístek. Pustíte mi do kina? What? Máš na čelo něco divného. Hýbe se to. Nehýbej se. Jste zatčeni. Pokusila se propašovat zvíře pod čepicí? Okamžitě si ji sundej. Jo, klidně, podívejte, nic tam nemám. To se jenom zdá. To ani náhodou, dej mi tu čepici. Rozhodně smrdí jako krysa. Tak kde je? Nikde. Nikde, povídáš? Tak či obličej ti trčí z kapsy? Ruce vzhůru. Musím to krysu okamžitě zabavit. A ukousla mě, to bolí. To je vtipný. Oho, promiňte. Tak a dost, už mě to nebaví. Tak kde je? Kam se poděla? Já nevím. Budu tě muset prohledat. Já nikam nespěchám. Takže prohlédnu celou. Tak, tady nic není. Tady taky ne. Vypadá to, že tam opravdu žádná krysa není. Budu tě muset pustit. No, Klárko, nevěděla jsem, že jsi tak mazaná. Konečně si můžeme v klidu užít film. Stop! Co je v té krabici? To je dárek, speciálně pro vás. Vím, jak vás unavuje stát a všechny kontrolovat. Myslela jsem si, že vám udělám radost. To je tak milé, co je tam? Oje, to je hrůza. To jsou šváby. Těch se bojím nejvíc. Mně je špatně. A je to, hurá, plán vyšel. Kluci, můžeme se podívat na film. Hustý. Počkejte, kde je váš třetí kamarád? Asi tam zůstal. Uj, co se to stalo? A co to je? Sunejte ho ze mě, hned! Pomoc! Nevěděla jsem, že ochranka umí tak skvěle tancovat. Švábe, pojď sem. Už jsme za půlkou filmu. Proč se tě tak bojí? Ty jsi tak roztomilý. Pomozte mi! Sledujte multidu, pak vám rozhodně neuniknou stejně zrušující výzvy. Sám je to vždycky zábava, mějte se krásně, ahoj, ahoj!